Čaute lidi, vítejte na kanále Animal Show. Dneska si představíme nejchovanější terárijní zvíře v Česku, Agamu volsatou. Pojďme na to. Agamy volsaté v přírodě obývají buše a polopouště západní Austrálie. Většinou ve skupinkách, kde se celé dny vyhřívají a loví potravu. Dosahují délky až 60 cm s tím, že samice jsou zpravidla menší. Nejčastějším zbarvením v přírodě je oranžová až světle hnědá. Pomocí těchto barev se dokážou perfektně maskovat v okolním prostředí. Agamy při dorozumívání dokáží změnit barvu krku. Když se cítí v ohrožení, zbarví se do černa a naopak, když jsou spokojené, krk je krásně oranžový. Pro pár budeme potřebovat terárium o minimálních rozměrech 140 cm na délku, 70 cm na výšku a 70 cm na šířku, ale pro jednu může být klidně i menší. Jako substrát použijeme písek, ale pozor, písek musí být neprašný, aby nezpůsobil agamám dýchací potíže. Já používám písek do filtrací. V terárku by neměla chybět nějaká ta větev na šplhání, kameny na vyhřívání a miska s čistou vodou, aby se agama mohla kdykoliv napít. Agamy jsou velcí jedlíci, protože sežerou všechno, co jim dáte, klidně i z ruky. Hlavní složkou potravy tvoří hmyz, jako například svrčci, sarančata a šváby, které obalujeme ve vitaminech a vápníku, aby agama neměla problémy s páteří. Agama také nepohrne rostlinnou stravou, která se skládá například z pampelišek, sedmikrásek nebo také ze salátu a polníčku. Ideální teplota terária by se měla pohybovat kolem 40 stupňů Celsia a v noci by měla teplota poklesnout zhruba na 20 stupňů. V teráriu nesmí chybět ani UVB žárovka, stejně jako u leguána. Pokud chceme, aby nám agama žila co nejdéle, což je až 10 let, musíme všechny tyto podmínky dodržovat. Tyto agamy jsou klidné a dají se snadno ochočit, stejně jako leguáni. Také nejsou složité na chov, takže jsou zcela vhodné pro začínající chovatele. Já jsem Tade, tohle je Agama a my se na vás budeme těšit u dalšího dílu, kde vám představíme užovky červené.